Duny byly asi nejkrásnější a pak jsem byl velmi rád, že jsem tam, že jsem měl v kabině klid a že to všechno fungovalo a vlastně děkuji své rodině, jo, svým sponzorům, kteří mě podpořili, nás podpořili, aby jsme tady mohli vůbec být, jo, bez nich by to vůbec nešlo, patřím obrovské díky a každému doporučuji si plnit své sny.